Posloucháš Athletic Longevity? Baví tě? Mě taky baví. A já chci posunout Athletic Longevity dál. Nově proto začínám vytvářet exkluzivní bonusový obsah, který jde za hranice běžných dílů. Obsah, ve kterým zazní otázky, které normálně svým hostům nekladu a které jdou ještě hloubši do toho, proč a jak mý hosté pracují na své sportovní dlouhověkosti tento exkluzivní obsah bude přístupný pouze na platformě Hero Hero pro předplatitele a to jenom za hubičku. Chystám i další výhody a možnosti pro předplatitele, jak by se mohli stát spolutvůrci Athletic Longevity. Odkaz na profil Athletic Longevity na Hero Hero najdeš pod každým novým dílem, anebo v profilech Athletic Longevity na všech platformách. Děkuji za přízeň a těším se na tebe na Athletic Longevity na Hero Hero. Ahoj! mohl jsem si dopisovat s ruskými nějakýma přátelema, to byl jako kroužek. Oni mě tam nechtěli vzít, a říkali, ty ten je hubený, to tady. No, minimálně do vojny, to jsem byl úplně jeblej, ale na co už dneska potřebuju vůli, je trošku si utáhnout to jídlo. Vítejte do dalšího pokračování Atletik Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte inspiraci a svěží elán. Já jsem Michal Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory, určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby dál zůstávali na špici. A je ta špice jakákoliv, tu si určujeme všichni sami. Mým dnešním hostem je Pavel Vacek. Pavle, ahoj, vítám tě. Ahoj a vítám všechny posluchače a diváky. Děkuji za, za to, že jsi přijal pozvání a... Pavel uh, je ze sportovní disciplíny, možná už to vidíte na něm, že je to absolutně jasný, uh, která je jedna z mých uh, sportovních srdcových disciplín. Je to kulturistika. Kulturistice jsem se věnoval, jsem se věnoval v mládí asi nějakých 6-7 let. A Pavlovi jsem říkal možná, že jsme se dokonce i potkali někde na pódích, protože jsem byl na několika soutěžích, taková blesková kariéra kulturistická. <laughs> A e, Pavel e, je také e, více mistrem Evropy v kategorii Masters. A připomeň mi, 45 až 49, nebo která to je přesně uh, masters kategorie? Já jsem i vícemistr světa. I <laughs> mí, vícemistr světa. Tak. <laughs> já jsem vícemistr světa i vícemistr Evropy, já jsem okay. uh, v kategorii V kategorii do, vlastně vícemistr světa jsem v kategorii do 45 až uh, 49. Uh -huh. uh, v té nejtěžší kategorii, to znamená nad 90 kg. A vícemistr více Evropy vlastně to tež 45 až 42 roků, taky v nejtěžší uh, váhový kategorii. Na jasně, 90. jasně. No a proto si dneska v tomhle podcastu, protože to je podcast o sportovní dlouhověkosti, a ty jsi se vrátil do kulturistiky vlastně závodní, v kolika ve 43 letech? Ve 42. Ve 42, 42 letech. letech ano. Jasně, jasně. Ano. A to bylo po nějaké 8 pauze, ano. jestli jsem to pochopil ano. správně, ano. takže do nějakých ano. 3, a 40, teda do uh, 3 a 30 let si závodil ano. aktivně ano. pak si měl nějakou pauzu a, a vrátil se k tomu. Přesně tak. Výborný, výborný příběh tady pro náš podcast. <laughs> Přesně tak. <laughs> uh, super. Pavle, já jsem odcházel z kulturistiky v roce 1997, je to spoustu let. V jednu chvíli jsem úplně přestal kulturistiku sledovat. Posledních pár let jsem se k tomu vrátil, takže mám na Instagramu všechny ty. Dorian Jejci a Miloše Šarčevi hmm. a podobný. Ale z tvého pohledu, protože ty jsi celou dobu v tom byl, jak se ta kulturistika posunula? Jak se změnila od té doby, co jsem ještě jako v tom sportě byl já? No, změnila se v, ve strašně moc ohledech. V něčem k lepšímu, v něčem bohužel trošku k horšímu, si myslím. Ale co je velmi pozitivní, je, že se stala až téměř jako masovou záležitostí. Hmm. Jo, e, to znamená, že dneska opravdu se pořádají závody každý týden po celém světě. Je závodů je ne, ne, obrovské množství. Uh, taky to nabízí obrovské množství zá, závodníků. Ale to sebou zároveň nese trošku, vznik strašně moc kategorií až trošku jako nepřehledných. Mm -hmm. Ale uh, má to svoje odpůrce a má to svoje příznivce. Samozřejmě příznivce to má v tom, že dneska může mít medaily, když to řeknu hloupě, téměř každý ale což vlastně naráží na takový ty odpor takových těch hardcore kulturistů, kteří mm -hmm. dří museli makat dlouhý dlouhé leta nabrat ty kila a tak dál aby získali nějaký ten úspěch. A dneska v podstatě jsou kategorie, kde vám stačí dva roky, dva roky jako závodit, nebo teda cvičit a můžete závodit, a je tam velká šance jako na medaily. Mm -hmm. Do, takže v tomto ohledu ani mně se to jakoby moc nelíbí. na druhou stranu. Nemůžu tomu upřít obrovský právě přínos, v tom, že to generuje obrovskou spoustu závodníků, který pak prostě postupují těma kategoriemi výš a tak dál. Hloupý je na tom, to, že nebo hloupý. Matoucí pak pro, pro tu veřejnost je, že takovýhle člověk je mistr Evropy, mm -hmm. stejně jako já, nebo více Evropy, stejně jako já, a on má 60 kg a, a on 90 kg, nebo respektive 100 kilo a musel jsem se na to mnohem víc jako trápit, Jasně. než to. Ale je to taková jako komercializace tohle sportu, jo. takže v tomhle pohledu, jak říkám, má to svoje pro i proti. Je skvělý v tom, že opravdu dneska zahodí strašně moc, to se zahodí, se podívat do každého fitka, ty fitka jsou dneska narvaný. To je úžasný, to je to je jako skvělý, ano, to, je, ano, to je dobře. A myslím si, že za to právě můžou tady ty měkčí kategorie, jo, kdy prostě musíte mít nějakou motivaci, nebo spousta lidí chce nějakou motivaci a tohle to je cíl. A, a ty velký hroudy, typu, jak ty říkáš, Flex Wheeler a, a prostě ty nejtěžší kulturisty, už byly tak strašně daleko, že to prostě motivační není. Mm, jo. Mm. A ty jsou tam samozřejmě furt, tyhle ty obrovský chlapy. A tam se to změnilo v podstatě jenom v tom, že jsou strašně velký teďka už. Fakt jako těžký, když vlastně v těch, to končilo v těch devadesátkách na přelomu toho tisíc, tisíciletí, já musím napít. Old school. Jo. Takzvaný. Tak měli borci na té Olympii No, v podstatě teďka, já to ještě řeknu teďka, jak je na Netflixu ten dokument s Arnoldem. Jasně, díval jsem se na to před Jo, je skvělý je, je bezvaný hmm. a tam, tam ho vidíš jako obrovskýho chlapa všechno, ale on měl nějakých 106 kg, 107 kg, to má dneska každé jako na těch závodech téměř, jo. A dneska ty borci na té Olympii, kterou on vyhrál, mají 120 kg, 125 kg a to už je prostě tak, tak extrémně, že to je jako až demotivační pro spoustu lidí, hmm, jo. Hmm. Ale... Těžko říct, jak tohle zastavit. Je to prostě nějaký vývoj, nemůžeš tomu závodníkovi říct, ale tak nehu, jako nerostí už. No no té kulturistiky je zvětšovat ten sval a, a být co největší a co nejvílicovanější svaly a, a nějak, nějak to zastavovat je problém. Vlastně respektive díky tomu vznikají ty kategorie, že vždycky se tomu pak dá nějaká překážka, nemůžeš mít tolik kilo a musíme udělat novou kategorii a tak dále. Takže mm -hmm. to postupuje napříč. No ty chápi, jsou teďka strašně obrovský. Strašně obrovský. Trošku to postrádá tu kvalitu těch devadesátkových těch let. Něco se to tak zdá no, taky, určitě, no. No určitě. Myslím si, že to je navrub američanů, mm. uh, protože oni vždycky udávali trend. Myslím tím, je ty rozočí a ta federace a, Jasně. a ty. A prostě dneska oni mají kategorie klasik fyzik, což jsou de facto ty hezký kulturisti. Ty mm -hmm. velký, mm -hmm. ale hezký kulturisti. Uh, tam vyhrává Chris Baumstead, je to jako největší borec, uh, strašně takový populární. Ne? Uh, co? Takový ten hipster, ne? Uh, jo, takový kníreček a tak. Ale je strašně populární, má několik milionů followerů, prostě v podstatě to je jeden z těch nejpopulárnějších kulturistů, i když vlastně to není držitel toho, toho titulu mistra Olympia, toho právoplatného. Ano, ano. No a toho máme, to máme ty teďka Hadyšopana, předtím tam byl Bikramy a tak, jsou ty veliký, ale nemá to tu kvalitu a jak říkám, trošku to dávám za těm Američanům, protože oni chtějí vidět prostě maso. Jo, oni jo, oni vidět, jo. oni oni chtějí vidět extrém, oni chtějí vidět prostě obrovský hromady masa a trošku se to šine takovýmhle tím směrem. No. Ale Jasně. třeba se to zase, ono to jsou jako různé vlny, jo, takže pak zase přijde někdo, kdo bude veliký a se sekaný úplně jakože brutálně a zase to třeba se zlomí. Uvidíme, uvidíme. uvidíme. Uh, no, hele, to jak si jak jsi říkal uh, vlastně o tom, že se to strašně rozrostlo, já to taky vnímám, jo, a já jsem, uh, když, když, já jsem tu kulturistiku dělal, tak jsem vnímal to kouzlo toho vlastně ty prokarty. Mm -hmm. že ta prokarta byla o tom, že jsi to musel vymakat, byly yeah. tam úplně jako ty nejlepší. Jo. Jo. A pak když jsem se k tomu nějak jako vrátil, když jsem to začal vnímat, jo. co se děje v té kulturistě, tak mám pocit, že najednou každý druhý jo. měl prokartu, a to hrozně snížilo podle mě právě jakoby tu, tu metu. Jako jo. A na druhou stranu to jo. otevřelo ty dveře, ano, jo. že přesně jo. zase spousta lidí, kteří předtím se nemohli dostat k ty prokartě, protože tam byly jenom amici a občas jo. někdo jako jo. jako se tam dostal, tak najednou to dalo možnost zase jo. spousta jiným lidem, aby byli profesionálními kulturisty, že jo? jo. Takže mám dvě. <laughs> Paráda, paráda. Jako, jo? Ale, to je ono, to, je ale, ono. No, no? to je ono. Ale tady, tady zase musím trošku vysvětlit. Ona totiž před teď neřeknu úplně přesně datum, okay. ale je to zhruba 6 nebo 7 roků se roz, rozštěpila federace. Mm -hmm. Ona byla největší federace na světě, byla IBB, to, to samozřejmě víme, a vlastně to byla a ta se rozštěpila. Vlastně, američaní z toho odešli. Uh -huh. jo, to znamená, že vznikla NPC Worldwide uh -huh. a zůstala tady ta IBB. A v podstatě NPC, ten Worldwide, si vzali ty profíky, tyhle, ty, co závíjí na Olympii, okay. nechali, si nechali si tu nejprestižnější soutěž, Mr. Olympia, a rozdávají karty IBB Pro. Ono okay. je to trošku zložitý. Jo. <laughs> no, právě, jako <laughs> no, ale, no, a, z, a zůstala. IBB federace, která Jasně. ale zas pro změnu zaštituje všechny amatéry, všechny amatéry jakoby po celém světě, je mm -hmm. nejsilnější v té amatérské části, výma američanů, ale jinak je všude, po Azii, prostě vš všude. A ta má svoje profiky, takzvaný Elite Pro. Jasně. Jo. A do Elite Pro je toto to, co to, co ty říkáš, mm -hmm. strašně ne říkám, že je jednoduchý, ale není to tak složitý se tam dostat. Okay, jo, jak okay. říkám, já tam mám třeba dvě karty v tom Elite Pro. Okay. Ale uh, do toho iBB Pro, tam to je pořád poměrně těžký se dostat. Mm -hmm. uh, typicky, třeba když to řeknu, já pracuji s těma kulturistama, že jo, mám holčinu, která má dvě karty Elite Pro, ale do iBB Pro furt to zkouší už dva roky a furt tam uniká o kousíček mm -hmm. to umístění. Třeba o jedno místo jenom tak, ale ale nedostává se tam. Takže je právoplatná držitelka, je vlastně profička v těch elite pro, ale do toho IBB pro se ne a ne prostě pro kousat. Mm -hmm. Takže to, je to furt jakoby těžký. Jinak těch federací je hodně, takže každá federace má, má tu sou, ale, ty, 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 ty nej, no, no, ale ty dvě nej, vlastně nejhlavnější jsou IBB vlastně v té amatérské části. A pak vlastně ten NPC World, což je vlastně profici. Mm -hmm. A každý chce být na ty olympii, takže všichni se stejně tlačejí, do toho, do toho k těm Američanům. Okay. Ale, ale ta základna je spíš v tom IBB. Mm. Ve svém podcastu pravidelně zmiňují komraterapii. a není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O Komra se dozvíte víc na mém webu atleticlongevity.life, kde o svých zkušenostech s Komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z Komra přístroju. Mrkněte na to. No, Když zůstaneme ještě chvíli u té soutěžní kulturistiky, protože já to vnímám tak, že ten důvod je kulturistický a určitě budou rádi lidi, kteří mají rádi yes, kulturistiku, aby si to poslechli. Pak to možná trošku rozšíříme i pro ty lidi, kteří o kulturistiku se nezajímají. Ale to, jak jsi říkal, uh, jako by to porovnání, protože furt se porovnává, že jo, jako moderní kulturistika Aha. s z old school, jo? Já, já, mám hrozně rád old school. Yes, yes. Jako, nevím, jestli jsem ovlivněný, možná to máš úplně stejně, že právě hm. jako ty devadesátky, kdy byly ten, tam ten Flex, Flex Wheeler, byl tam Kevin Levrone a celá ta Paul Dillet a Aha. celá ta Plejáda Dorian yes, J. samozřejmě, který tu úplně všechno překopal. A, tak já mám furt takový ten nostalgický pocit z toho, že dneska přesně ta kvalita, jako oni jsou velký, ale v té době taky byli velcí. Jako Kevin Levrone byl neskutečně obrovský. O Paul diletovi, Paul já ani nemluvím, no, že ten si. byl takový nesouměrně velký. Ne. Ale mně přijde, že. A dokonce se to dneska le, letos komentovalo, na místo, ne, minulý rok, byl, ještě nebylo aha. letos, že jo, minulý rok, se komentovalo, že ten hady, jo, aha. že vlastně neměl, neměl. Tu neměl tu kvalitu prostě ze zadu, prostě, ze zadu jo? No, jo, jako, Já jsem to viděl. On tam neměl jo. ten stromeček prostě nic, jo, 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 jo. Jo. A jo. ten Yates před těmi 15 tak. lety nebo t... No, jo, ty jo A byl vlastně nejkvalitnější ten. Ano, ano, ze všech. Přesně jo. tak. Čím to je? Čím to je? Jako... Nevím. <laughs> myslím si, že. Kašlou na to. No. I um, takový myslím názor, si, že se, týšel, se hodně, jako, hodně, sp hodně, uh, hodně uh, rozmouzlá, spolehání na chemie. Ještě okay, okay. Jako ta ona tam byla vždycky. Jasně. Ale jakožto obecně jako lidi jsou línější, že jo. jo než než byli před. Mm -hmm. My jsme my jsme línější než byli naši dědové a teďka prostě ta nová generace nechci jako nová generace nechci nikoho hánit, jako vědě, Ale mám pocit, že uh, se nikomu nechce do tří diety, mm -hmm. jo. Já když, já když to prostě vlastně vidím ty ty obličeje, jak byly ty tiskovky. A podíváš se právě o té době, o kterým mluvíme, o těch devadesátkách, nebo respektive i o době, kdy vlastně kraloval uh, Ronny Coleman. Mm -hmm. tak všichni měli propady ksichty, prostě úplně, že na hadry prostě vši, lícní jim byly vidět takový, to byly takový ty smrtky potažený kůži jenom, ale na tom vidíš <laughs> prostě tu vyrýsovanost, tu, to zbavení se toho tuku úplně, úplně na hadry. Jo? A dneska oni mají tě, všichni tam jsou jak budulínci. Jo? Mm -hmm. Ksichty prostě na, naducaný a oni to prostě, já koukám na ty mo moderní kluky a říkám si, ty, a kdy vlastně jako začne držet ty tu Oni jsou měsíc před závodama, je to, mě to přijde jako tlustý, v, protože jsem vyrost právě na těch 90. -kách. No a pak jako oni to nějak udělají, šu, šu, šu prostě si, si diuretika nebo čím, mm, nevím přesně. Mm. Jo, a, a, nějak se to dá do nějaké do nějaký fazony, která evidentně postačuje, jo, a a tak jen si to stačí. A, a já bych ještě to vlastně, třeba já mám v týmu, jak pracuju s těma kulturistama, mm -hmm. třeba Luboše Chladka, který razí tuhletu, tuhletu cestu, tuhletu tvr, extrémní tvrdosti, vyrýsovanosti, ta. A chtěl, chtěl právě být o, o IBB Pro Card. OK. A nastoupil a měl suverénně nejlepší formu, suverénně, ale byl takový jakoby nej, nejsubtilnější. No a ty rozhodčí, prostě upřednostnili, ty americký rozhodčí teďka, upřednostnili ty hroudy, ty kulatý, ty kulatý chlapy, tak, takže asi, asi se jim to prostě v té Americe líbí víc, než ten okay. trend, co byl dřív. To je asi vysvětlení. A nikdo, já totiž věřím takhle, abych to, abych je úplně jakoby neschazoval tu mm -hmm. tu tu, tu píli, jo. ale já věřím, že i tyhle ty noví kluci by to dokázali. Ale asi je do toho nikdo moc nenutí. Okay, jo. Jako jo, ne, jo, že, ne, že tam není to prostě nepřijde někdo, mm -hmm. do ta nepřijde někdo, kdo třeba Harry, jak říká, Harry Chopin přišel, ze předu byl dobrý, ale ze zadu tam ještě trošku chybělo. A oni mu to dali a co, v pohodě, stačí. Jasný. Jo, takže oni oni jehlo agentsto tak nějak stačí na vítězství, tak to. Možná že kdyby tam prostě přišel někdo, kdo říkal, "A já ho porazím tou vysekaností." budu takhle podobně velký a dej mu to, takže ten trend se zase trošku změní. Ale je to takový, takový spekulování. No. Byl tam trošku, trošku ten pokus vlastně před nějakými dvěmi, třemi lety, když byl vlastně Mr. Olympia. Dexter Jackson. A Jo, byl, byl to ano. on? Ano, ano, přesně ano. tak, jako který byl jako hodně jo, symetrický. Jo, ale já si myslím, takový... že tam to spíš bylo tím, že tam prostě nebyl nikdo jiný. Jo, jo, že, jo, Že to bylo prostě Dexter Jackson legenda, uh, už loučící se mimochodem uh, to vyhrávat ve 47 letech nebo kolika. Jo, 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 jo. ano, ano, a... ten by mohl tady sedět jo, taky. Jo, jo, <laughs> jo přesně. A uh, v podstatě to vyšlo tak, že byla sl slabý ročník hodně a… Jo, jo tak ale mluvilo není. se tam v té době, jsem zaslech, že se mluvilo, že možná je to změna trendu. Jo, a jo, je, jo, ale pak přišel, ale pak přišel, myslím. Pak přišel ten, po něm přišel Brandon Curry, myslím, jo, yeah, Brandon Curry, já super, který taky už nevím, měl ale... vícvalů, byl, byl symetrický svalů, ale taky už to trošku. Ale asi to stačilo prostě na to, aby ta a ten symetrie... Hodně, to, vlastně, to, je, to je ten kluk, který zemřel, ne? Jako potom, ne, ne, ten nebo... byl předtím, Sean Roden. Jo, ta, Sean, Roden, tak vlastně no. ten měl taky, ten byl taky... Ten... taky o tom se mluvil, že to bylo, asi, že měnit asi ten Asi, asi myslíš, že v tuhle době, ano, jo, ano možná, a, že jo. Uh, prostě byl tam Sean esteticky estetický, krásný, pak vlastně byl Dexter Jackson. Ty, já teď nevím, jestli to nebylo obrácí. A to je, no asi. Jo, jo, uh, ale, a... ale spíš jako, že jsem vnímal tam nějaký posun. Byl tam nějaký, no, a pak přišel, byl velký chlap bykrami, že jo, a zase to tu Motou, no. jo. A myslím si, že prostě. A my si to je zase něco nového a, a chtěli to mít takhle. Trošku se to hledá, si myslím teďka. Jo. Trošku se to jo. hledá. Jo. A, a já jako věřím, že se to vrátí do té kvality, protože právě ten, ten Chris jim to trošku ukazuje. Protože uh, já jsem v Americe teďka nebyl na žádné soutěži se podívat, mm -hmm. ale třeba což co, co fotí legenda mezi Jasně. fotografama, tak ty mi mm -hmm. říkal, nejvíc diváků byl na Krise Bamsteta na Classic Physic. kdy ty mají taky vlastně těch 102, 103 kilo, ale jsou veliký, vyři, vyřezaný, prostě nádherná postava. A pak na ty Open to začalo odcházet. Takže oni, jako amici v tom mají biznis. Hmm. Takže hmm. když uvidějí, že ty lidi uh, při toho je víc postavit typu Krise Bamsteta, než, než Bikramiho a, a, podobně, a když, tak to prostě budou směřovat tímhle tím stylem. Jasně, tím tempem. jasně. Jo, ony, u nich to tak je. Hmm. Super, super. No tak přátelé, doufám, že ty, kteří neznají kulturistiku, tak jste si něco z toho odnesli. Jo? Jako podívejte se na Zlatá stará léta, devadesátky, tam jsou úplně jako ty nejlepší kulturisti všech dob. Samozřejmě Arnold je ten nejlepší, ten byl před níma. Ronnie Coleman <laughs> si myslím, že Roni Coleman taky. No dobře, jako, ko, jako koho máš? Teda máš um, mezi Dorianem, mezi Ronnym. Uh, já, já myslím, myslím že hrozně Jay Cutler taky. Mimochodem, jo, jo, já myslím, ale že... časem se mi začal líbit. Časem se mi časem, začal no, líbit, no. to je pravda. No. Tak jak to, je jak, pravda. To, jak to máš ty? Já myslím, že Ronnie Coleman je jako nespochybitelný král. Jako jo, prostě jo. To, dokonce si myslím, že lepší postav už desítky neudíme. neuvidíme. Let, hmm. jo, v, na vrcholu kariéry, když byl ty dva, tři roky, to prostě bylo něco neskutečného. Ale mám rád i uh, Dorian Yatese. On by se mi nikdy moc nelíbil postavou, ale mně se líbilo, jak on měl charisma, ty jo, jeho jo, tréninky, jo. přines úplně něco nového, brutální tvrdost. Flex Wheeler, ten měl trošku smůlu, že tam padl právě zrovna Dorian, protože ta postava je dokonalá. A Kevin vlastně, je taky vlastně, No, Kevin taky, takže vlastně taky, no, taky to směřuju spíš k těm a je to trošku smutný, že. že ta. ale teď máme, teď máme v regionu Michala Kryžanka. Jo, jako, jo, jo, to si myslím, jo, jo, no, že no, může být ten game changer zrovna, ano, protože, protože on má tu velikost, má tu tvrdost, je trošku jiný než ti američani a já dokonce věřím, že on, on to může vyhrát. Jako. Mm -hmm. jo, uh, fyzicky má na to. Teď je otázka, jak se bude líbit jak, jako charizma a Jasně, ty věci. No, to nevím. Přesně, přesně zatím, tak, jako to, to nedokážu odhadnout. Rád, no. Ale fyzicky věřím, že má na to, a že to je právě ten game changer, který přijde a dokáže změnit to vnímání kulturistiky. Jasně. Protože pořád i při té velikosti má úzký pás, je tam ta tvrdost, je tam ty ty uh -huh. ruce, ramena, to, co dělá tu kulturistik, toho kulturistik, kulturistu. Jo, ne, jo, prostě. já taky se no. takže. Super. Ale uvidíme, jak no se budeme mu držet popere. Palce. No, jo, já mu držím. On je takový sveráz trošku, ale. ale. Hele, uh, co, tě, co tě teda jako dostalo do kulturistiky jako v té době? Kdy jsi, strašně. kdy jsi začínal? V 15. 15. 15. No. A byl jsi hubený, takže jsi chtěl nabrat motu, jo? No, já jsem, uh, on to je jako i příběh s trošku, já jsem byl na vojenské škole, uh -huh. hnedka vlastně ve 14. Uh -huh. a uh, tam nebylo co dělat. Takže, okay. takže tam byli, to bylo ještě vlastně za komunistů, uh, takže tam bylo, mohl jsem si dopisovat s ruskýma nějakýma přátelema, to byl jako kroužek, to mě moc nebralo. <laughs> pak tam byla nějaká, nějaký sbírání, nevím, něčeho, radiotechnika. Jako, Počkej, a... učil se z Morzovku? No, no, to byl jeden z těch, těch to byl jako povinný, ale pak tam byl i jako kroužek, aby se to jako zokonal, nebo Já nezal. jsem chodil na kroužek radio, no, no, radio no, no, ty, no. A byl tam nějaká pohybová aktivita, už si a, a posilování. A to no tak zkusím to posilování. A mně okay. se jako svaly vždycky líbily, protože, protože se mi líbil goj jak hrál tu medvědici a, no, <laughs> a ty a prostě. Takže to se mi jako vždycky líbilo, říkám, tak zkusím toto. No a já jsem onemocnil, musel jsem odejít a vrátil jsem se z té vojny, měl jsem 52 kg. A nějak to mm -hmm. ve mně zůstalo, říkám, ty, let, já jsem jako dítě, já byl hubený strašně. A nebyly tenkrát ty fitka, jako dneska, že se dneska prostě jdeš do fitka a zapadíš si z si cvičit. Já jsem musel do toho oddílu se přihlásit a okay. oni mě tam nechtěli vzít. Oni tam nechtěli vzít. A říkali, ty vole, ten je hubený, to tady nechce. <laughs> co tady bude dělat? <laughs> já, jsem, já jsem musel využít protekce, protože my se, máma se nějak domákla, že, že dělá s manželkou toho vedoucího, co tam byl. Jako, jo, jo, jo. Tak se jako přimovala nade mnou zprávskou a říkal, ježiši, tak, tak jo, tak my to si zkusíme. <laughs> <laughs> a, a, m, takže se tak jen jsem zase začal sličit. a já jsem od prvního tréninku věděl, že to je jako pro mě. Okay, jo, že, okay. to je jako, že to prostě najednou ty hubené tyčky prostě začaly nakrmovat prostě a, a na ty, ty ty pocity, ty líbí libí, jak vlastně o tom říká vlastně ten Arnold, že no to jasně. na na Svalek orgazmus pomalu. Ano, ano. Takže prostě to mě, to jsem jako líbilo a, ne, sranda, sranda, já jsem viděl toho Pavla, Pavel Vojáček se jmenoval, a já se, on se tam rozcvičoval v tílku a říkal, ty to je to není možný, ten je prostě obrovský, on měl asi 85 kg nebo 90 jo, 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 no, ale, ale prostě v té v, v mojí mysli 15 letý, 50 kg kluka jsem říkal, ty to není možný, já už v životě nebudu vypadat. <laughs> <laughs> okay. No a, tak jen se to začalo a věděl jsem jako od prvního toho, no, od prvního okamžiku, že, že to je jako pro mě. Takže to no. rostlo? Jako, rostlo mi to, dobře... já jsem přibral strašně moc, hned na začátku. Mm, mm. Já jsem byl tam až jako z té vojny, jo, mm -hmm. z té vojenské školy, takže tam to bylo jako rychle, ale přibral jsem z 52 asi na, 60, na 70 kg během jednoho roku, okay. jo, což bylo strašně moc. A, a hned mě přihlásili z toho dílu tenkrát na závody, já jsem byl druhý nějakýma dorostencema, tenkrát bylo strašně moc. 30 lidí v kategorii, já jsem byl druhý, a všichni z toho, toho paf, protože tenkrát vlastně v tom oddíle nikdo takový jako úspěšný nebyl, Aha. když to byli dorostenci a no a nějak jsem tam postupoval a pak jsem byl vlastně třetí na, na, na juniorech a na republice a takhle furt jsem sbíral jakoby medaile až pak vlastně jsem se dostal uh, mezi ty muže tam jsem taky jakoby sbíral nějaké medaile a tak. A furt jsem se tak jako motal v té širší špičce. No. Uh -huh, uh -huh, OK. Uh -huh. Uh -huh. Z těch uh, úspěchů, který jsi měl, je nějaký, který nejvíc ceníš? Jako... Mm, já jsem byl já jsem byl dru jako za mladá, myslíš, jo? No vůbec uh -huh. jako asi možná. Možná i za mladá, i potom jako, jo, za, za, za nějakou tu tvoji celou kariéru. Hmm. Byl jsem Mě druhý na Mister Universe, univers. to byl jako velký, velký ten úspěch, navíc to bylo v době, kdy... To je ta naba, uh, ne? Ta naba, ale to byl no, bylo tak... zrovna v době, kdy měla IBB velký problémy a hodně se lidí právě přestěhovalo do nabu. Tenkrát v té nabě jako velká úroveň. Mm -hmm. a i my vlastně, tady vlastně se téměř rozpad s vás, my jsme neměli kdy závodit pořádně, takže jsme přestěhovali do naby mm -hmm. a byli i mistrovství republiky a, a mistrovství Evropy a, taky ty, takže tam jsem byl vlastně druhý na Univerz, druhý na Mistrovství svíce. Mě furt ty první místa uniká, já jsem furt druhý. <laughs> <laughs> uh, Zlatá stříbrná medaila. <laughs> jo, vždycky mi tam někdo vlez. Vždycky mi tam někdo vlez. Uh, takže to, byly jakoby, to, jsem, to v té době byly jako pěkný úspěchy. No. Pak jsem vyhrál hodně jakoby absolutně. Ale tyhle, tyhle ty asi bych viděl v té v, tý, v tý, zamládá, když to řeknu. Jasně, Asi největší úspěchy na ten univerzu a na tom mistrovství světa, druhý místa. A pak vlastně až, až ve stáří. Až teď. <laughs> ve zralosti. <laughs> ve zralosti ty, ty druhé místa z té Evropy a světa. No. no okay. Protože to je jako pěkný závod, prestižní. Jo. Taky jsem si říkal, taky jsem si říkal, když jsem koukal, mi bylo 25, nebo 16. začaly ty závody Masters, byl tam pan Horáček a tady ty, nevím, jestli si pamatuju. Ale kala, Horáček, já myslím, říkal... že vím, kdo to je. No, no, Ivan Horáček, on pak strašně dlouho vyhrával ty Masters závody. A já mám pocit, je... že mám s ním fotku dokonce. To je možný. I pan Záleš, <laughs> jak toho si pamatuju, no, no tak ten závod dělal asi do 70, no. nevím, to bylo jako... No, a já jsem říkal, na ně koukal, víš, v těch 25, v těch já, víš, 6 27, když seš takový, by. Jakoby na vrcholu toho ega a a všechno. Říká, v životě tohle nebudu závodit. Mezi tady dětkama starýma. Jo, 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 v životě jo, jo. nikdy. Jako. No a nakonec. Hele, já <laughs> nakonec si, si to ocením. Jako, no. <laughs> já si, si pamatuju, myslím, že to bylo v Čelakovicích. To možná byla moje první soutěž. Jo. Já taky, jako, já měl jsem nějakých 78 kilo a na mojí vejšku jsem byl takový jako... Hezký, vyrysovaný hubeňour, hmm. ale vím, že uh, já mám, mám pocit, že v Čelakovicích jsem skončil druhý mimochodem, hmm. jo, což jako bylo super. A vyhrál to kluk, který byl starší než já, byl, uh, myslím, že byl jako pracoval na policii prostě. Hmm. Ale byl to jako dospělej chlapůš, jo. A když se na to podívám teď zpětně, tak evidentně jako měl větší prostě hmm. hmotu, svalovou, s bylo něco nižší než já. A já jsem tam přišel, když mi mě asi, když jsem ten druhý úplně na teď jsem tam postavil. Ok, já jsi, Jo. <laughs> Ale jo, taky jsem to tak prožíval, jo, jo. že a neměl jsem prostě trpělivost, aby se Tak já jsem tím jako já, já byl jako fanatik velký. Jo. jo ty jo, já jsem byl jako fakt magor v těch v těch, kolem, kolem toho já nevím, od těch 16, 17 až do nějakých 8 20. Tam jsem měl jednu, jednu chvíli pauzičku, ale do nějakých, no minimálně do vojny, to jsem byl úplně jeblej. A, a, pak zase, jako pak mě to zase chytlo od těch nějakých 26 do nějakých 32, 33. To jsem byl, jako tak jo, ono, ono jako říkám, fanatik báze, a fakt jsem byl, jako jo, to, to, ale zase mě to převedlo tou pubertou, jo. Já jsem, já jsem, se cvičil furt úplně jako šílený, nepil jsem, když bylo, když bylo Silvestro, říkám, vole, počkej, já musím spát, jako, tak já jsem si v 10 hodin šel lehnout, ve, ve 12 jsem si jako nařídil budík, abych si teda s rodičema ťuknul, tak jsem si nějak ťuknul, a se, počkej, mi narušil spánek, ty vole. Jako. a také jsem to jako měl, jo. takže, Uh, a to jsem měl i holku, takže jsem říkal, sorry, jako já musím spát, máš smluvu, jako jo, žádný jo, jo. nebude. Jo, prostě, takže, <laughs> takže, to jsem byl takový jako švihlej, že jsem věřil v ten úspěch. Jako. Ale, ale uh, dalo mi to do budoucna strašně jako moc, dalo mi to tu mm -hmm. tréninkovou morálku, mm -hmm. to, že vlastně nepiju ani do dneška, uh, nějakou, nějakou tu prostě nějaký ten stupeň tý tý tréning, toho tréninkového nasazení. Takhle. Mm -hmm. Protože samozřejmě, čím jsi starší, tak sice sbíráš zkušenosti, ale přece jenom fyzicky už musíš ubírat, že jo, trošku. A já mám vysoký práz, čeho mám ubírat. A za, okay. to můžu, za, to, za, to, může ten, uh, ty, ta, ta, vlastně ta mladost. Mm -hmm. no, to, že jsem byl řáchlej a vlastně dneska vidím trošku problém v tom, že jak je hromada informací, což je jako na jednu stranu dobře, a tak ale oni se hodně, hodně v tom jako motaj a Trošku mi tam chybí to, že my jsme přišli, nebo já jsem přišel mm -hmm. do té poslovny, mm -hmm. tam byl borec, tenhle, ten, ten, ten pavojáček, a říkal, udělej tohle, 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 makej, neflákej se, zvenej víc, dři. Hotovo. A to vlastně... To byla celá filozofie. Přesně tak. A to úplně stačí. Jako, sežer, co můžeš dělat. Jako. A to byla vlastně celá filozofie. A dneska, dneska vidím ty kluky, jak, jak ty tam dělají, za ty, za ty kladečky tam tahají. Mm. Oni to dělají jako technicky všechno dobře, protože to mají odkoukaný z těch videí a z těch influencerů a z těch těch. Jenže tam chybí ta práce. A chybí tam ta, ta dřina. Jo, takže oni to jakoby... Nemůžou to vyčíst, ale zároveň tam potřebuje někoho. Ne, můžeš si udělat ještě 10 musíš si stáhnout na to dno, a to, to oni nedostanou zprostředký přes ty videa. Prostě. Jo, jo, to tam jo, musí jo. být někdo. S nějakou autoritou, ještě jsem o něj když mi to říkal ten voják, já jsem vám poblil, udělal jsem to, protože ta pan trenér to řekl. A tak to prostě musí být no. A to, to oni nedostanou ani přes to video. No. Hele, já jsem hrozně zvědavý uh, za těch 20 let, až si takhle budou povídat ty dnešní 20 dva, jako jestli prostě budou říkat to sami o ty další generace. Je to možný. Já si myslím, že jo, je to možné. Ale naprosto ti chápu a naprosto to vnímám podobně. Je to možné. A vnímám, vnímá i to, že uh, jako mám, to, mám to podobně s tou intenzitou. Jo? Jako, že vlastně v těch 90. letech, zrovna když nastoupil do Reálně AIDS, tak vlastně úplně to změnil no, jako by, ten přístup. No, jo? Tak a mám to dneška tak já, prostě no, si jdu zacvičit a, a, mám hrozně krátké pauzy mezi nutlivými no, jednotlivými a snažím no. prostě se tam nechat jako ze sebe všechno a no, odejít. ale a ne, nebýt no. tam jako... No. Oni to jako jim to, to nechci dlouho. jako vyčítat. Oni to prostě neznají. oni, oni mají tu informaci. Oni nemají, jo, já jim to jako v žádném případě jako nechci, nechci dávat za zlým, nechci říkat, ty to jsou lenoši. Jo, protože e, když ten mladý kluk chytne nějakého právě jakoby trenéra borce a, borce a nějakého zkušeného a vzlíží k němu, tak on je samozřejmě schopný to taky dělat. Jo, to není tak, jako, že by byl jiný. Jo, to určitě uh -huh. ne. Jenom, jenom e, jak se říká, všeho moc škodí. A těch informací až moc škodí. Oni mají prostě obrovský kvantum informací, ale málo kdo jim řekne to, co jsem říkal já, zvedej, tahej, jo, dokud se to, to si neposereš, jo, musíš makat, musíš dřít a jak to dopadne. <laughs> jo, prostě, jo, a, a já, oni tam vidě, oni tam jako řešejí kladečky a takovýhle, jo, ale teď mě připomněl to, že takový Pavel, Pavel Jablonický v té době tak ten hodně to přeženu, Stal jsem mistrem světa na tvarohu. No. Jo, v té době no. vlastně jako, jo nebyly to, nebylo tolik doplňků, byly jako nějaký proteiny, které by byly do byly dost základní. To si pamatuju, jako nebyl takový výběr. Pak to začalo se rozrůstat ale žral se hodně jo, jako, jo, tvaroh. Teď, teď zase, teď zase, ale zase musím jako zase je pochválit mhm. ta úroveň juniorů je mhm. úplně jinde. Jo. jo, úplně jo, jo, jako jo. jinde. Jo, já kdybych se tam postavil jako, te, jako tehdejší junior dneska mezi ty, ty dnešní, tak jim tak můžu utírat záda. Okay, jako, jo. Okay. To prostě zas, zas abych je nehánil, ta, ta, to je poskočený, že úplně brutálně a za to zase můžou ale, zase v dobrým slova smyslu, ty informace, co se týče toho jídla. Jo, protože uh, my jsme fakt jako, nebo já jsem je to hodně, tak nějak měl se nějaký povědomí o děti, ale dneska ty kuci mají takové znalosti, že říkáš, ty jo, jo, se s tebou baví, si tak si říkám, tak jsem trošku zablbce, jako jo, když mi tam začne na mě chrlit nějaké informace. Mají to načtené, protože mají ty informace, prostě mají ty zdroje a opravdu to mají na molekuly spočítané, takže co se týče toho tuku a té připravenosti a té vyrýsovanosti a té kvality těch svalů, je to úplně jako jinde. úplně jindé, jasný. Jo. Hele, chci se tě na něco zeptat. Já mám tady nějaké své fotky z té doby. Moje vrcholová forma. Chci se tě zeptat profesionálně, co mi na to řekneš, jo? Jestli, jestli jako, protože já už zpětně, nějakým způsobem, jako já jsem na to hrozně hrdý, ale vůbec jako podle mě to nemám. A prolistuj si to nějakých pět fotek, jo? No. Co, to je, to je Grand Prix Bohemia. Rozboj junior? Hele, nebyl, to mě bylo nějakých, podle mě bylo tak 24, 25. No, dneska prostě, víš co, dneska oni mají vyřezaný, vyřezaný zadky, vyřezaný hamstring. Jo, jo, já jo. koukám, že ta vyřezenost tam prostě jako není. No, no to není, je... no, není. No. Uh, třeba ty nohy, tam by, si, tam by, ti, do, tam by ti naložili, jako poctě. jako. Aha. Hele, jako dobrý. A když dobrý. vidíš tam potenciál, kdybych pokračoval, jo, jako, si, jo, jo. bylo by tam já... něco víc. <laughs> Hele, ono, ono, ta kulturistika, ono, ta kulturistika je jakoby skvělá v tomhle tom, že, že pokud seš, uh, pokud nemáš hrb na zádech nebo něco, jsi úplně jako de deformovaný, tak, tak no, zdráhám se říct uspět, protože, uh, protože dneska, jakých je hodně, mm -hmm. tak jsou téměř dokonalí všichni. Jo. Ale chci říct, že když tam není nějaká deformita, tak můžeš mít opravdu velkou, pěknou, svalnatou postou, to se dá vybudovat, to, to dokáže téměř jako každý. No. Jasný. Jo. A jako je, dobrý, je, dobrý, že do určité míry, do určitý míry platí to uh, práce poráží talent a tak dále, ale do určité míry samozřejmě. Jo, jo, na to jsem a se chtěl zeptat všude. mimochodem, protože to je jako, jako jedno z ústředních témat, které tady probírám, vždycky talent versus, mm -hmm. versus dřína. Spousta sportovců to má jinak a vníma to jinak. To jsem navnímal jako od těch lidí, se kterými jsem to probíral, je, že talent má obrovskou roli, ale samozřejmě, když není prostě využitej a není, není podpořený opravdu jako tvrdou prací, tak vlastně to je mu ničem potom. To no? je spousta lidí, kteří mají talent, tak to promarní, protože to je spolehá jenom na ten talent. To je ale to je na si. druhou stranu zase jako spousta lidí bez talentu dokázali díky tvrdé dříně být to je nejlepší jasný. ve své kategorii. To je bez debat. Já jsem porazil spoustu talentovaných, talentovanějších mm -hmm. závodníků. Spoustu. Ale narazí, narazí to pak na, na strop. Jo. A v ten moment uh, prostě... A teď je otázka, kde ten strop je. Jestli to je úroveň republiky, úroveň mistrovství světa. Myslím si, že ten strop je na úrovni nějakých amatérů nebo respektive ještě ještě ten zisk profikarty, mm -hmm. kde tam se to dokáže... ještě Do, do té profikarty se ještě můžeš dostat bez nějakého nechci říct jako talentu, protože určitou míru talentu samozřejmě vždycky potřebuješ, ale bez nějakého, že bys byl vyloženě talentovaný. Mm -hmm. jo, tam, tam je to skutečně o ty tvrdé práci. No ale pak už mezi těma profikama prostě narazíš na ty lidi, kteří mají i talent, i tu práci. Prostě, no, Ale a ten talent kultury sice to je o nějaký genetický vybavenosti, o tom, že máš prostě daný tu strukturu těla nějakým způsobem, Což no dá, je to, prostě, je, to je tam je tam hodně těch faktorů, Jaké jsou nedal... faktory pro to, aby jsi uspěl prostě v kulturistice podle tebe teda? No v první řadě to musí růst dobře. Mm -hmm. uh, a to je to se na první pohled nepozná, jo? Uh, Protože máme máme borci, kteří mají i trošku uší kostry. Samozřejmě ide ideál je takový nějaký široká kostra, široký ramena, úzký pas, uh, veška kolem nějakých 185-180. To je takový jako super ideál. Jasně. Ale a to to vidíš na první pohled. Aha. jo. Ale co už nevidíš na první pohled, je, jak, jak ti ty, ty svaly rostou. Jo? To znamená, že někdo, někdo prostě zvědá ten biceps a, a trápí se s tím a neroste mu to, a někdo to zvědá úplně stejně a ten sval se mu na to adaptuje mnohem rychleji a prostě roste to. Jo? A to je jeden z těch talentů, prostě adaptace svalu mm -hmm. uh, na, tu, na tu zátěž. Jo? Že, že dělá stejný trénink, stej, stejná intenzita, ale prostě líp mu to roste. Jasný. Tak to je. A to na první pohled nepoznáš. To prostě musíš to poznat časem v průběhu toho tréninku. Takže jako stresná, to vidíš na první pohled. Tohle to nevidíš na první. A pak, co se dneska, bohužel, jako díky tomu, díky tomu té obrovské kvantě to, těch závodníků, je, jak ten sval vypadá. A, to je, a to je taky věc, co, co neovlivníš. To prostě nejde ovlivnit. To je nějaký genetický... Uh, to prostě nejde ovlivnit. Dokáže Dokážeš ovlivnit jenom objem, ale ne, jak ten sval vypadá. Takže když, když, ten sval bude, já nevím, když třeba ty nohy nebudou tak jako pěkně klenutý, budou porostouti jako jakoby dopředu, ale ne, do šířky, uh, tak si mi se uděláš. Hmm. Prostě, jo. Hmm. A zrovna narazili jsme na toho Katlera. Tak uh, nedávno jsem teďka někde četl, že Katler říkal, uh, že nemá zase tak velký nohy, jak si všichni myslej, že někde na centimetry uh, prostě to není tak hrozný, ale že je mušli tak do toho boku jo, a měli je tak hluboký, okay. že opticky to vypadalo, že má dvakrát větší nohy než uh, s někým se poráží. Já si nepamatuju jméno. A, my, a říkal, my jsme si měřili nohy a ten, co jsem ho vždycky porážel, měl větší objemově na centimetry větší <laughs> nohy než já. Ale opticky, prostě já měl hezčí tvar, vyklenutou tu vnější hlavu, a opticky to samozřejmě vypadá mnohem líp, mm, mm. Jo, a, a dneska prostě, když tam nějaký sval chybí, ne, nemá ten tvar, prostě má vysoký úpon, třeba konkrétně triceps, není tam taková ta koule, prostě, no tak, tak nemá šanci v téměř až jasný. no. Jasný. Nebo respektive máš do nějaký úrovně samozřejmě, no. Ale co, co charakterové vlastnosti? No to je, to je taky jako samozřejmě důležitý, no, to je, to je jasný, uh, ty musíš mít nějakou tu elementární vůli. Uh, a teď jde otázka, uh, vzhledem k tomu věku, jak se teďka bavíme, mm -hmm. je spousta ty jich, ty musíš mít vůli, že každý den staneš vůbec jako na cvičení, já nemám vůli, jo? protože mě to baví. Mm -hmm. Jo, To je jako mm -hmm. kdybych měl mít vůli k sexu. Mm -hmm. <laughs> jo, na to nepotřebuješ vůli. <laughs> jo, mě to baví cvičení a proto tam chodím. Jo? ale na co už dneska potřebuju vůli, je trošku si utáhnout to jídlo. Jo? Mm -hmm. A, a tam, se, tam se třeba v té kultury sice strašně láme chleba v těch posledních dnech, kdy musíš žít jako na krev, jo? kde opravdu tam už, tam už to chroupeš, že že jsi taková jako chodící mumie, chodící mrtvola, kdy to tělo musí brát z těch rezerv, aby, aby se prostě zbavilo toho špeku do posledního gramu. Jako. Mm -hmm. A právě, že teďka, jak se hodně, jsou ty vypruhované zadky, ty vypruhované hamstringy, úplně tam není nic, tam není nic prostě a to už, to už je takový, že jsi rád, že jsi rád. Jako, že už si říkáš, <laughs> tak mám zapotřeba tohle zapotřebí. Tam už je vidina, tam už je vidí na toho ale konkrétně teďka toho výsledku. A konkrétně teďka třeba je před létem, já jsem si říkal, tak si trošku schodím, ne? Budu jako abych se zamachoval někde na pláži a tak dále. No schodil jsem si asi dvě kila víc, říkám, prdím na to, jako, jo. Ale když mám, když mám ten termín tý soutěže, když mám ten termín soutěže, tak jdu úplně na krev. Jo. Tam, tam, jsem schopný to dodržet, ale musím mít konkrétní datum, konkrétní soutěže, směřovat to k konkrétnímu cílu, ale nějaký takový, jakože, já jak si trošku schodím, jo. To je těžký potom. No, já vím, no. jako, že já si pamatuju, že ta, ta soutěž to udělá divy. Prostě, Strašně. S tím, jako, jo, Strašně. Že je, Strašně. Máš nějaký cíl, ke kterým směřuješ. No. Prostě. Tam se úplně zauřeš do toho tunelu a to si myslím, že je jedno, jestli je ti 40, 50 nebo nebo 18. Mm -hmm. Hele, abychom uh, podali nějaký praktické informace uh, chlapům, kteří jsou jako v našem věku a mm -hmm. chtějí pořád uh, se nějak udržovat ve formě. Jak jsi ty navnímal za ty léta, že se ti změnil organismus a jak si měnil vlastně jakoby svůj přístup k tomu, jak posiluješ, jak se stravuješ a tak dále, jako obecně, jak, jaký, jaký vnímáš ty změny za ty léta? Určitě regenerace je regenerace horší. Uh -huh. Určitě je třeba už trošku operovat s těma kloubama, jakoby trošku být na ně, na ně plnější. To znamená, lepší se trošku to, to prohřívání víc sérií a tak dál. Ale e, zase není úplně třeba se bát těch vach. Mm -hmm. jo? E, já to řeknu e, trošku jak to uchopit vidím, vidím chlapy, vidím chlapi občas, že se bojí něco zvednout. Starší teďka tomu Jasně. Uh, že se, aby se mi něco nestalo tak. Ale když je ten sval zahřátý, když je ten kloub zahřátý, když má to správné prosvědčení a když tě nic nebolí hlavně, No tak není důvod jako zvedat, co, co, co to jde. Samozřejmě za, předpokladu, za předpokladu dobrý techniky a počtu opakování aspoň 80 kg. 80 opakování teda, Jasně. teda. 80 opakování. Ale pak jako není důvod se tam se tam trošku poštelovat s těma mladýma. Jo? Toto, uh, takový, já už, já už nemůžu, to, to, je na mě moc, něco se mi stane, k to, to, tomu jako není důvod. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. Zároveň takový to věk jenom číslo, budu si tady hrát na mladíka, taky neplatí. Jo? Prostě musí, musí trošku poslouchat to tělo. Jo? Já, já, třeba to, já to řeknu úplně konkrétně. Stává se mi, že třeba někdy jdu na, na nějaký cvik a začne mi něco po, pobolívat. Jo? Uh, hodně lidí udělá to, uh, mě to dneska obolí, já to prdím. Ne, já jdu, prostě, najdu si jiný cvik. Jo, to znamená, já chci cvičit nohy, bojí mě to u, u dřepu, no tak si zkusím dát leg press, nebo se zkusím dát uh, víc předkopávání a zkusím se k tomu vrátit. A vždycky, to, jako, vždycky je to lepší. Uh -huh. jo? Uh, že bych jako vynechal trénink úplně, to se mi snad nikdy nestalo. Prostě si najít jiný úhel, jiný cvik, uh, trošku, s tím, uh, trošku opustit nějaký dogmata, jo, uh, že musíš udělat tolik a tolik a takovéhle cviky. Jo? To úplně opustit, prostě snažit se ten cvál ten cvik, procvičit jinak. Uh -huh. A Neposlouchat takový ty rady, jako za mladá, nebo když mi to někde uvízlo, že bench, musíš dělat bench a jinak to nejde. No tak když ti bolí ramena, tak to prostě nedělej. Jo. Ono to jde, protože ono to jde. Můžeš to dělat pekdykem, můžeš to dělat. Ten sval úplně jako nepoznat čím ho zatěžuješ. Uh -huh, jo. Uh -huh. A když ti nějaký sval protože ti bolí rameno, no tak zkus vymyslet jiný úhel. Kulturistika totiž nemá nějakou techniku. To se jako říká. Jo? Já jsem vlastně před chvílí řekl: Taky musíš to dělat dobrou technikou. Ale co to je dobrá technika? To Ta dobrá technika, tu si musíš přizpůsobit ty, jo? na svoje tělo. Dobrá technika je neublížit si. Přesně, jo. neublížit si, Uledně. přesně, přesně. A neposlouchat, ty to děláš, blbě, proč protože to děláš krát, nějaký jiný pohyb, než jsem zvyklý. No hmm. a co? Mně to tak vyhovuje. Rozumíš? Jo, tak, tak to má být. To, když ti to vyhovuje, to, když to cítím, takže to je správně procvičený, tak to je ta správná technika pro mě, jo? že to je pro někoho jiného špatně, no a co, to je jedno. No, mě a jenom, jenom tady, tady do toho vstoupy mě teď připomnělo, jedno, jednu chvíli jsem viděl hodně, že komentovali lidi záběry Arnolda, který dělá na kladce přitahování za, za hlavou a jak byl by to dělá. Jo, a všichni jako, že jo, to, dneska se to takhle nedělá. Já, a, já. a pak jako zase druhá, druhá strana, spousta lidí komentovali, jo, dneska se tak nedělá, ten člověk prostě vyhrál sedmkrát mister Olympii, tak jako, Hele, to, co tohle, go? Tohle, tohle, to je, já dělám vlastně z ty stránky Extrafit, že jo, takže já to mám vlastně dosah 1,9 jeden, jeden milionů, zrovna včera jsem viděl, takže mě tam komentují a to je... Jo, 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 jo. <laughs> větší téma. <laughs> to je větší téma. To je věční téma. Jako to, ať tam dám cokoliv, cokoliv, tak vždycky tam někdo napíše, že to je špatně. Hmm. To Je úplně jedno. To je jako, i když to dělá, protože buď se mu nelíbí, že to zvedá málo, že toho zvedá málo, když to dělá precizně. No jo, to no nic nezvedá. Jo, když zvedá hodně a trošku si tím čípne. No jo, to měl by se ubrat, to je, se s tím hejbe moc. Jo, když to dělá zkrácený, protože, protože chce to dělat zkrácený. No to je zkrácený, bude zkrácený a tak dále. když to dělá, no to je věčný. Jako, jo, to je věčný. Jo, jo. To, to, už se tomu jako, že jenom kroutíš hlavou nebo se tomu směješ a tak dále. Zároveň, zároveň to, že jednu sérii jede takhle, neznamená, že tu další sérii nejede zase jinak trošku. Jo. A oni vždycky vidí tu jednu sérii a hned je všechno blbě. No jasně, no jasně. Uh, takže tyhle ty hráče komentovaný. Jo, jo, jo. <laughs> Ale to jsme to jsme ne, tak jsi jasně, říkal regenerace, já, já, pak si říkal vlastně ano. to, že jako nebáce se toho. Mám stejný názor, já mám pocit, že prostě lidi hrozně se nechají unášet takovým tím, už je mi tolik a tolik, ano, už bych neměl. Ano, jako, ano, jo. to je úplná blbost. Jako proč? Ano, přesně. To je <laughs> úplná blbost. Uh, to je úplná blbost. Uh, já vlastně já cvičím, uh, já nemám vůbec žádný problém s váhama, uh, co tam zvedají ostatní kluci. Mm -hmm, Mladí. Mm -hmm. vůbec. no. Vůbec. Naopak bych řekl, že spíš zvedám víc než oni. Jako. Ale uh, vůbec se toho jako ne Jasně, když cítím, že tam něco píchne, nějaký sérii, uberu, při, jo, nějak to změním. Ale když je všechno ready, tak vůbec není důvod se šetřit. Normálně to jedu natvrdo, úplně úplně na doraz. Mm. Jako tohle to neřeším vůbec. E, Nějaké jako že mi je 49 nebo mě. jo, to to, to mě nezajímá, jo. E, co co se musí řešit? Ale teď je otázka na koho to směřovat, jestli něk na někoho s nějakýma závodní A takový je trošku jídlo. Mm -hmm. Protože samozřejmě, zase, jsou tam takový ty tak dogmata. minimálně někdo, kdo chce vypadat dobře na pláži, jo, jo, no, jsou tam to zase to takový samý. dogmata, uh, dogmata, uh, že uh, měl bys, když hodně cvičíš a tak dál, měl bys potřebovat víc bílkovin a třeba dva půl nebo až tři gramy, třeba se říká, když hodně cvičíš. Uh, No, ale když ti to nedělá dobře, tak to prostě nemusíš dělat. Uh -huh, jo? Uh -huh. A já, já, sám na sobě cítím, že uh, už nedokážu spotřebovat tolik bílkovin, co jsem dokázal před 20 let. A trápil jsem se s tím. Trápil jsem se s tím, ty teď mi to neproste, protože už to nedokážu ujíst. Aha, aha. Jo? A ono zjistí, že vlastně uh, vystačím prostě s, s bílkovinama. Okay, jo? S, okay. s menším množstvím jídla. A už se tím netrápím. Prostě jak mám, jak mám hlad. No? jak mám hlad. A snažím se mít zachovanou tu, tu, tu složku, tu bílkovinovou, ale jestli tam bude 2 gramy nebo 3 gramy, což bych jakoby teoreticky měl, tak tím už se moc neřeší. To už se moc neřeší. Jo, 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 jo. Jo. Protože prostě to neumím, Prostě to nevím. Jo, a trápil jsem se s tím říkal, ty já už to do sebe nemůžu, a tam funil jsem jako. Jo. A <laughs> ale, jako ale... Víš, co mě, co mě fascinovalo mimochodem, já jsem před, kdy to bylo nějak 2,17-2018, jsem. Uh, já chodím normálně teď jako do, na, na gymnastice sportovní, hmm. chodím do sportovní haly, protože jsem dělal právě před kulturistikou, jsem dělal sportovní akrobací, hmm. ne gymnastiku, ale akrobací, hmm. ale je to hodně podobný. A, a vrátil jsem se před tou gymnastikou, co jsem se vrátil k gymnastice, tak tak jsem začal chodit do fitka. Jo? Hmm. Po dlouhé době prostě. Hmm. A začal jsem zvedat železo, prostě vyloženě jako kulturisticky, hmm. chtěl jsem nabrat hmotu, jo? Normálně mě fascinovalo, jak to tělo si na to pamatovalo. Hmm. Jo, jo, jo. A že ta svalová paměť a hmota, jo. kterou jsem v těch svalech měl, jo. tak jsem nepotřeboval jo. vynaložit jako nějaký moc velký jo, úsilí, jo, jo. aby se mi začaly vracet ty objemy. To je šaujíte, přes, ten, ne, jako. No, jako úplně jsem čuměl, jo. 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 A přesně jak si říkal, já jsem, ano, bral jsem nějaký proteiny, jsem, jako, ale nebylo to tak, že jsem si měřil přesně 2,5 gramu nebo něco podobného. Hmm. Bral jsem po tréninku, prostě jsem si trošku pomohl, jako bych nemusel to žrát, ale. Jako a najednou i v práci lidi, jo. ale ty chodíš nějak do ty posilovny jo, už, ne? Říkám, no jo, chodím. Jo. Já, teda, já, teda, si teďka hořiju trošku polivčičku, já třeba miluju ty nakopávače. A to je taky jako kontroverzní věc. Jo, uh, mezi náma, starýma. a co myslíš tím, co nakopávače? Uh, tím, tím, tím takovým tím, no, nakopávače všeobecně se tomu říká. Před tréninkem, co tě jako nabudí. Jo, a že ti, okay, okay, A Ale já nějaký... to strašně mám rád, protože, jako by vysvětlím, protože, uh, protože oni to je jako, To za nás nebylo, to nepotřebujeme. No, za nás nebyl ani mobil, že jo. Taky, jo. Teď ho potřebuji, <laughs> máme. A, ale já ho mám rád, protože on ti, on, on prokryuje sval. A zase se vracíme k tomu, uh, co bychom začátku. Vytváří ti ty, ty fajn pocity, jo? Ty, uh, prostě, to jsou ty uh, pr, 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 Produkty, které zvyšují oxid dusný jakoby v krvi. Ano. A prostě zapříčinujou ty, že ten sval je prostě napumpovanější. Mm -hmm. Napumpovanější sval znamená lepší pocit, víc živin v tom svalu, hlavně, a máš i takový jako větší radost z toho tréninku. A to, tohle je věc, která je, která vyšla na, ty, na ten trh, já nevím, 5, 6, 7 let zpátky, mm -hmm. možná díl, nevím, tak nějak zhruba, rozhodně se dostala do povědomí, tak zhruba těch 7 let zpátky. Okay, okay. A je to jako poměrně jako, jako game changer v tom, protože ono ti to, ono ti to prostě udělá radost větší. Jo? Uh, udělá ti to, uh, líp se ti cvičí, máš to větší radost a to samotný tě motivuje do, do dalšího tréninku. Chceš to zažít znova, prostě podáš lepší výkony, protože uh, jsi takový jakoby No, ono mi to najednou víc jde, hezký, jo, prostě jsem hezký. víc napumpovaný a já to mám strašně rád. Co tě. to jsou konkrétně za produkty, řekni mi to, abych to... Vykol... Arginin, to je vlastně, arginin, mm -hmm. uh jsou to jako normálně látky, jakoby okay. uh, přírodní aminokyseliny, uh, aminokyselin, nebo citrolin, to je v podstatě jedno, já miluju úplně, mm -hmm. ten je asi nejlepší, a nebo pak... A nebo pak tam jsou... Že to, to jsou jako by produkty... Mono, produk, to mono, to jsou, mono teda? Jako jedna, jedna aminokyselina citrulina. Teda okay. Která se normálně vyskytuje to, ale samozřejmě menší, menší dávce to nezabírá, takže tam musí být koncentrovaná věc. Že jo? Takže ty se prostě dáš odměrku dvě a funguje to skvěle. Okay. A pak tam jsou ty ty stimulant NO stimulanty je ve smyslu jako nakopavače, to nemusí každému sedět, který ti jako nabudej na ten trénink, to znamená, tam je spoustu kofeinu a tady ty věci. To úplně nemusí sedět každému, protože když, když jsi typicky po práci v 6 hodin večer, tak si to dá, že neusneš, jo? takže to dost naruší kvalitu toho spánku, jo, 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 což je jako okay. blbý, blbý, má to tenhle ten efekt, o kterém mluvím, že jsi unavený, teď to tam kopneš, teď na se probudeš, ještě tam ta krev do toho a makáš jak děs. Ale Uh, jak říkám, nemusí to se každému. Takže pokud, pokud uh, tohle to chci, tak je to super. To, to je, uh, to je uh, třeba agres nejprodávanější, jako by uh -huh. ten věc na trhu, uh, nebo Helnox a tady ty věci. Agres, uh, agres, je nejprodávanější, to se najde každý. Okay. A to je věc, která tě jako fakt kopne, navíc má takový jako tak. mentální mix, že se jako soustříš na to a tak dále. Ale jak říkám, není dohodný to dávat na noc, teda na večer. Ale když třeba v sobotu já nevím, ve dvě, nebo když dopoledne, tak, tak proč ne? No a nebo když nepotřebuješ tu, tu, tu stimulační látku, ale pouze jenom ten zvýšený průk, to krve do svalu, tak citrulin. A to je skvělá věc, prostě okay. na to okay. já nemůžu dopustit. Super, super. Vyzkouším. Jo, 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 jo. Jo. Třeba není to hodný zase třeba pro nějaký, co se perou nebo takové, protože ono to tě za, za, za zataví. Jo, ty, to vlastně, ty to vlastně, vyžaduješ, aby se ten sva co nejvíc napumpoval, jo? ale nějaký ty vytrvalostní borci, to nepotřebují, protože on tak se napumpuje je prostě a zataví. Na, na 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 silový, na silový, na silový uh, výkonem je to jo, jako, jo, jo, nebo na nějaký takový uh, respektive na výkony, kde, kde máš ty pauzy rychlý pak. Jo? Mm -hmm. to znamená, že děláš nějaký výkon. Uh, to znamená já nevím, my cvičíme kolik, půl minuty, pak zase půl minuty, odpočí, nebo minutu děláme sérii, minutu odpočíváš. Mm -hmm. Tak takovýhle, kde jsou ty pauzičky, aby stihla ta krev trošku, jakoby, o to. Když to, když, když jedeš na kole, tak jedeš půl hodiny v kuse, že jo, tam si nemůžeš dopřát nějakýho, nějakýho, nebo hodinu, nebo já nevím. Jasný, jasný. No, A si nemůžeš dopřát, no. Paráda, uh, hele, do kolika let chceš závodit? Máš nějak něco v plánu, nebo to je podle... Hele, mě trošku titul? sejmulo loňský výsledek, to jsem byl čtvrtý na, na mistrovství světa, mm -hmm. protože, protože já jsem tam měl takový favorit vlastně z pozice toho úřadujícího vícemistra. No. Navíc jsem tam je v lepší formě, jako opravdu jsem si jako věřil, že to urvu, konečně, <laughs> že to urvu, <laughs> protože jsem fakt měl jako pěknou, lepší formu všechno a já byl nejhorší, jsem skončil čtvrtý a nejhorší vlastně, <laughs> a nejhorší vlastně, výsledek, co jsem kdy měl. Takže v nejlepší formě jsem nastoupil a v nejlepší formě. Ještě vlastně předtím jsem měl nějaký dobrý výsledky na, tady na pohárovkách první místa. Takže říkám, tak to mě jako docela jako psychicky trošku, trošku už na to seru prostě, no. ale půl roku už je pryč, no, tak, tak nevím, no. Hele, no zase... nevím, jak sku... ja, nevím, já to mám, já to mám tak vpíš um, v rámci té motivace. Motivace mm -hmm. Motivaci že, dochy... pořád máš na mám, cvičení? Mám, mám, jo. Mám, jo. Mám. jako mě to strašně baví to cvičení pořád. Vlastně dneska už to mám, já vlastně ani nevím, co by dělal někoho jiného. Hmm. Když uh, myslím tím jako, jak bych zabil ten čas. Nějak, Děláš o, nějaký jiný sporty vůchodem? Uh, když už tak jako letní jenom. Jo. Jo, že se rád zaplavu, uh, tak jako, tak hodně, hodně, hodně rekreačně, hodně rekreačně. jo. Uh, jinak ne, jinak cvičím pětkrát, šestkrát týdně, takže zase úplně nemám čas. Ale jak říkám, není to, o té vůli, ale o mm -hmm. tom, že mě to prostě baví. Jo. Okay, jo, okay. Spousta lidí říká, ty, ty jsi v té posouně zavřený. Ale... krát to je hodně, no. to musíš je, prostě opravdu, ty to musí bavit. Jako, jo, ale to, že baví, to je to svým způsobem jako nějaká společenská záležitost pro tebe. No, jasně, zároveň, jsi tam mezi mladými to je, ště, to je strašně super. Hmm. Jo, to je strašně super. Já jsem byl tuhle na středním srazu. No to asi nebudu poslouchat, to nejsou sportovci, tak to Asi super. ne, no. tak když tak zdravíme třínu. já jsem říkal, já jsem tam přišel, říkal, co to za starý lidi tady, vole? <laughs> jo jo jo. No, tady jako nějakým jak jsem potkal, a kálo, jo to seš ty a ty a ta a, a já jsem říkal, já jsem tak strašně rád, že, dě, já ani dělám s mladýma, s mladýma mm -hmm, s mm -hmm. jsem v prostředí těch mladých a to tě tak jako nabíjí, že to je jako super, jo, že, že že jsem rád za to prostředí. No. A abychom je pochválili ty mladí, tak co si od nich bereš dneska? Spoustu věcí, mm -hmm. Spoustu věcí. Uh, jak říkám, oni jsou mnohem zna, onem, oni jsou mnohem znalejší. jako, jo, takže já zrovna když jsme se bavili o těch závodech, tak třeba mm -hmm. já jsem se nechal uh, radit, vlastně připravil jsem se od honzi Turka, mm -hmm. který je k tomu je 32, okay. jo, a jako v podstatě mi napsal věci, které já jsem vůbec neznal. Jo, I za tyhle, ty lety mám sice zkušenosti, ale, ale tyhle ty věci, co on, on mi, jakoby, co se týče manipulace s tím jídlem, sacharidy a tak dále, to jsem si za úplně komplet od ní. Jo? Takže... A všeobecně já nejsem ten typ, že co se jako to, to za nás se to dělalo takhle, tak to je, jinak, jinak to je na Jo? To vůbec jako nemám v sobě. To, se mm -hmm. to vůbec nemám v sobě. A když, jako jasně, někdy si říkám, to je blbost, když něco vidím, to je kravina. Ale někdy si říkám, jo, na tom něco bude, to zkusím. Třeba jo, nějaký postup. Takže beru si od nich, beru si od nich to, že uh, když už potkám někoho, kdo se tomu, jakoby, tak ten se tomu skutečně věnuje. Jako tam, tam to zapálení je velký, to, to, je stejný. Plus oni navíc k tomu přidají ty informace, kterými jsme prostě neměli. Jakoby. Mm -hmm. Takže určitě se s po pobavím o jídle, podiskutujeme to, jestli je to špatně, jestli, jestli je to dobře. A Uh, nechám si tu mysl odevřenou, jestli je, přeberu si tu informaci, nějak si ji vyhodnotím uh, třeba i pro sebe a jestli to pro mě má smysl nebo nemá a když vyhodnotím, že jo, tak, že má, tak určitě tam zařadím. Jasný, jasný. Jo, no. já to vnímám, vnímám to podobně. Jo, vnímám to podobně. Jo, no. jo, jo, jo. A uh, jak říkám, jediný, co mi tam asi na nich trošku vadí, nebo chybí, je takový to nadoraz. No. Mm. Takový to cvičení nadoraz. Jako... Ale zase, oni, jsou, oni, ti to argumentují, že jsou výzkumy, že se to nemá už dělat. Jo. Jo, a jo, trošku jo, se v tom plave. Ale jo. já jim vždycky říkám, OK, tak máš pravdu, jsou takový výzkumy, já jsem je četl, ale ty za deset let budeš línější. Stoprocentně, já jsem taky línější, než jsem byl to. Takže ty, ty když teďka se v uvozovkách, jo, beru to hodně jako na dnesě, když teďka se flákáš, no tak se budeš flákat, jo, to víc. A budeš jako já tlustej. Sice se tady budeš motat, po té ale to přidej a ono se ti vyplatí do budoucna. No mně přijde právě, jako, že hodně, hodně se sází právě jako na ten směr toho, toho jako ty chytrosti, mm -hmm. jako toho smart přístupu, jo, jo, jo. což je, jo. Jo, a to je ten biohacking mm -hmm. jako momentálně, mm -hmm. jo, to je taková, ale je to dvousečná zbrání, mm -hmm. protože mně přijde právě, že uh, zase, když je to všechno jako když je to vykalkulovaný a je to na číslech, tak je to fajn, že ti to třeba pomůže jednoduše dostat k výsledkům. Jo. Na druhou stranu je to důsečná zbraň, protože uh, mám pocit, že někdo zase příliš mnoho zabředne v tom, že všechno to musí být postavené na, vlastně na těch výzkumech. Ano, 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 ano. A mám pocit, že se z toho ztrací taková ta duše prostě ano. toho sportu. Jo, ano. Že nakonec ano. je to o tom, jak říkáš, že tebe to baví, baví v té posilovně. Ano. Baví je to zvedat, to železo. Přesně tak. A o tom to je. jest jako baví zmrtvit. Jo, přesně tak, jako jo. odejít a jo, já když nejsem jako <laughs> Palice. jo, jo přesně. Já když nejsem je... spocený, když toho nemám plný kecky, tak říkám, ty jo, já jsem se tady jako motal. Proto já jako závodím vlastně de facto. Hmm. Protože, protože, to je vlastně ten, já už ty tituly jako nepotřebuju, to je, jako, hmm. jako ve finále to je k ničemu už, jo. Ale uh, potřebuji ten cíl, tu cestu, kdy vím, že já se na ty Tři, čtyři měsíce té přípravy opravdu zase jako máknu. A ta cesta mě baví mnohem víc, než samotný ten závod. Jak bych kolikrát ten nejradši nešel? Jo, jo. Ten ten já si v pátek říkám, že co, tak dělám ty vole. <laughs> no, tak když už když, když jsem tady, no tak jdu závodit. Jako. Ale ale do toho pátku, do, tý, do těch závodů mě to strašně baví. Jako, opravdu, že že ne, neřešíš nic, řešíš jenom, jak se dostat do formy, a jako makáš, a baví mě to. A to je super. Pak mi to chvíli vydrží motivace a ten zážitek z těch závodů, tak seš takový jako na to a pak zase pomaličku už jde do, do toho, jako že si tam cvičím, cvičím a říkám se si, ty vole, už jako není to ono. No, a pak zase, tak, tak jdem zkusit závodit. Jo. <laughs> no. no a, a, co rodina podporujete v tom? Uh, mm, no, hele, že by mě jako dělali nějaký transparenty a podobně, <laughs> jako to zrovna <zazurání>, úplně ne. <laughs> Dá to, pojď do toho. <laughs> to úplně, ne? Ale um, rozhodně mi jako nějaké překážky. Okay. Jako moje paní, já jsem s paní 25 let, mm -hmm. se svojí ženou, takže ta se mnou prošla všechno už od hezkých po ošklivý a po zase hezkých. My tady máme teďka opravdu krásný, krásný vztah. Uh, posledních 10 let v podstatě. Zase, jak jsem se k tomu vrátil, jako jo? Mě to, mně to jako pomáhá i psychicky hodně, jako to cvičení a tohle, ten, to A opravdu máme skvělý jako vztah, takže navíc já, jak už to dělám dlouho, tak už mě ty diety jako nějak nenervujou, nebo mm -hmm. už z toho nejsem tak, tak špatný, jako jsem bejvával za mladá, prostě jako spoustu lidí to blbě snáší, že je třeba jo, agresivní a takovýhle. Jo. To já vůbec nemám. Spíš, spíš, že už ke konci, je to tak poslední tři dny, jako že nemluvím. Jo. Že už jsem takový jako unavený a už jako, nechte mě být. Jako, prostě asi tady pojedu svoje. A oni už to vědějí doma, takže prostě na mě nemluvějí, už jo. mě nechávají být. A, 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 jako respektují to, říkají si ty, ať už je po závodech, ať je z toho zase sranda. My jsme se <laughs> teď nedávno s mojí maminkou jsme se bavili o těch letech, když jsem závodil a ona no. říkala, ale ještě, že jsi to nechal, ty jsi byl tak podrážděný. že prostě, se příšený. nedalo mluvit. Říkám, hmm. no a navíc prostě, já vím, mě bylo 23, 24, takže jo. mladý kluk. No, a... A ty mladí, oni jak to dělají poprvé a ty stavy neznají. Vlastně to, jsou to kolikrát první, druhý diety a, a fakt to ještě jako nevidějí, tak jsou někteří příšerní a na, na jo, fakt jo. jako na zabití. Jako to. to je. A možná jsem byl taky takový, já už tak dávno, že si to nepamatuju. Ale... Já myslím, že já jsem no, byl. No, jo, jo, asi jo. Ale jak říkám, teďka už, teďka už to dělám x let a už vím, co, co, jak to je, jak to to obnáší. Takže už vím, do čeho jdu a už je to v pohodě. už i vím, že je to vlastně můj koníček, že s tím nemám otravovat. Oni, oni takový, ty, totiž ty mladí mají takovou tu potřebu, jako ty já teďka trpím, tak mě, tak mě jako chvalte. <laughs> tak mě jako oceňte za to, že teda trpím. Jo? Ale pak časem zjistíš, říkáš, ty vole, teď si to do dobrovolně, tak co s tím otravuješ jako v okolí, jo. jo a k tomu jo, jo, právě jo. dojdeš časem, že jo. jo takže už nepotřebuješ... Já to to jsou zajímavé změny, no, no jako takový no, psychický, no, no, jo, jo. mentální. Takže já nepotřebuji, aby mě to... Ale je, je pravda, že je pravda, že kdybych, mě, kdybych měl ženskou, která mi říká, že jsi poslovně a, a nejseš doma, tak to by mě asi vadilo, no. Hmm. A to nemám, to nemám, takže paní mě super. to v tomhle tom jako mě podporuje je skvěle a... a tak paráda, dobrý, paráda. No. Pavle, když se řekne sportovní dlouhověkost, na jaký sportovce si vzpomeneš? No já to já se musím vzpomínat na panu <laughs> úplně každýho, že jo, si myslím, to je 100% úspěšnost. A je to Borec strašný. A já jsem si minulé hodně něco vzal, Aha. poslouchal jsem ho a on říkal, nevím, jestli ho budu jakoby citovat správně, a on říkal, já mám tu sílu, mám tu techniku, mám ten přehled, mám tyhle ty pozitivní vlastnosti, ale a dělám, co dělám, už nemám fyzičku, nebo respektive nemám tu fyzičku, co za mlada. Takže už jsem ještě pomalejší, zadejchanější a tak dále. A já teďka mám to samý. Já mám, já mám uh, sílu, mám ty zkušenosti, mám všechno, ale taky už tou fyzičku mám problém. Takže říkám, tak se na to trošku vymlouvám na jardu. Aha, říkám, aha. když takový borist, který celý, celý život vlastně dělá tu fyzičku, celý život to sportuje, uh, to trošku ztrácí, tak já teda můžu taky trošku ztrácet. <laughs> ale jinak je to boré. Ale ale je to to, co vlastně on to miluje, to je evidentní. Jo. Jo, prostě jo, jo, on to nepotřebuje dá. hrát, on má prachu a všechno možný, nepotřebuje vůbec. Jo. A taky nepotřebuje poslouchat ty keci, těch, těch strajdů z těch ochozů s, těch, těch, s těmi pivními pupkáčemi a tady ty žvásty. Jo. Ale je vidět, že to má rád, prostě, že ho to baví. Jo. Takže, uh, takže proč to nedělat? Že jo? Takže v tom ho strašně jako obdivuju, beru. Takže to mm -hmm. je jako borec co se týče té tý u nás je to jako skvělý v tom, že ta kulturistika se dělá fakt jako dlouho. Jo, jo, dá dělat jo, strašně jo. dlouho. A paradoxně se dá dělat dlouho, až, až do těch 50, si myslím, že se dá dělat až opravdu jako špičkově. Jo, což, to je unikát v každém sportu. To je ano, absolutní unikát. Jo, protože fakt mě nenapadá nějaký, když nepočítám nějaký bowling nebo něco takového, tak mě nenapadá jako sport, kde bys opravdu byl v 45, v 50 letech konkurenceschopný, ale ne jakože lokálně, ale opravdu jakože špičkově. Viz, ten Dexter Jackson, 46 roků nejlepší kulturista na světě. Ano. Jo? ano, ano. Uh, Sean Clarida, teďka 42 roků, prostě mistr olympia v té nižší kategorii. A tak dále, jo. Takže tohle to je jako super, ta kulturistika. A třeba, uh, teďka byl na Evropě uh, Rafael Vera, a to je ročník 48. Ok. Byl <laughs> jako vzájemně v, v té svojí kategorii. 110. 4, no, let. jo, a vypadá jako dobře, prostě vypadá dobře, jo, takže... No víš, koho, takže... na koho jsem si vzpomněl, na Alberta Beklese. Jasně, no. Albert Bekles, no. jako já jsem úplně čuměl a, mám, a, my jsme v té době si dělali protože, že, že vlastně nevíme, kolik mu je no. dědečkovi, no. Může, já No v té době mě přijel strašně starý. Stra... Hele, no. teď má 93 let, <laughs> jako furt prostě ten člověk je naživu. Robby Robinson, nevím, jestli jsi ho viděl. Jo, jo, no, jo, vlastně vím, jo, jo, no viděl jsem ho, viděl jsem ho, myslím. viděl jsem ho. ho, aktuálně, 70, jsem ho. On je kolik, 70 on vypadá prostě skvěle, jako rasta. skvěle. No, rasta, jako, rasta, copánky, vyřezaný na hadry prostě vypadá jako skvělý. A je to skvěle. super, tohle je fakt jako skvělý. No? Na tohle, to, tohle, na tohle to musím jako říct, že jak má, jak má hodně negativ, uh, ta tak má ale má obrovský pozitiv. A tohle je možná to největší z nich. Hmm. Že se to dá dělat uh, opravdu fakt jako až do rakve. Jo? Protože... Uh, tam je totiž o spoustu sportu, je to, že blbý ty nárazy všelijaký. Když chceš běhat, bolí tě kolena, protože jsou tam ty nárazy, jo, nebo, nebo, prostě takový ty nárazy na, na, na klouby a tak dál. Ale e, já právě, když se bavíš o těch videích, já posnu videa, kde se dřepují váhy a tak. Ale ta váha jako taková není nějak extra e, nebezpečná pro to tělo. Pokud se, on, totiž my děláme ten plynulý pohyb. A ten plynulý pohyb e, s tou, i když velkou váhou, ty klouby t, jakoby není čej tolik, jako náraz s nějakoukoliv menší. Mm -hmm. jo. Protože ten, t, tu váhu tam to máš obalený tím svalem, a ten sval tě prostě nepustí do nějakého m, jako, nevím, nebezpečí, nebo jak bych to, říkám to možná nesrozumitelně, mm -hmm. ale prostě ty máš nějakou trénovanost, uh, nějaký svalový korzet kolem toho, a, a, a když dřepuješ, já ne 250 kg, tak to prostě dřepuješ s za zánet to všechno zpevněný a děláš, ten plynulej pohyb. Samozřejmě nemluvím od dřepu, kdy se s sebou řáchneš dole dolů. A, jo, je to plynulej pohyb. A pak ten sval, není, teda ten kloup, není v takovém nebezpečí, jako když děláš, já nevím, skok nějaký třeba, jo, a opravdu s tou velkou, a doskočíš prostě na ten kloup bez připravenosti prostě a takhle, tam je to jako jo, problém. Jo, jo, jo. Jo, tam jo, Tam jsou právě ty problémy. Jo. Když, ale já, mám, já mám kluka, e, souseda, extraligového hráče, je je 35 let, on má zase 17 operací. 17, já nemám no, nula, jasně. já mám nula, je. rozumíš, já mám mm. nula operací, mm. je, mi, je mi 49 roků, fakt jsem se nazvedal tuny a mám nula operací za nikdy se mi nic nestalo, jo, co se týče nějakých úponů, kloubů a všechno. A kluk je mu 35 a nejsou to nějaký zásadní, ale jsou to takový ty menisky prostě, klouby, kyčle, záda, protože jak dostávají ty rány, chytá, to jsou prostě problémový dosti, Že? A vidíš tam ještě něco jiného? Jako, jako, proč nemáš jako nějaký ty zranění? A... Uh, proto, protože jsem... I spousta kulturistů, který jo, jako protože jsem velice rychle zjistil, že nejsem svůj typ. Okay, jo, okay. A, uh, takže jsem opustil to ego. Říkám, OK, tak já, uh, to prostě vidíš na těch kloubečkách. Já mám prostě drobný klouby uh, a to tě limituje v těch vahách. A já jsem, i když jsem se snažil zvedat co nejvíc, co již prostě jako, uh, tak jsem zjistil, že prostě žádný velký celák nebudu. A upr us takže jsem nikdy pak už nedělal, nikdy jsem nedělal to na jedno opakování. Uh, kolik zvedne? Kolik zvedneš na boč? Uh, nevím, uh, nevím, já nevím. Protože jsem do něj neskoušel. Za 35 let, co cvičím, jsem nikdy neskoušel, kolik zvednu na bench pro jedno opakování. Uh -huh, uh -huh. Nikdy nevím, kolik zvednu na dřep pro jedno opakování. Jo. Prostě mě, vím, že by ze mě nikdy uh, nejlepší dřepař, nikdy nejlepší benčař ne, nebyl. Já jsem to podobně. No, no, tak, no tak proč to dělat? No. Rozumíš. Uh, takže jsem vždycky dělal prostě ten přiměřený pro to opakování uh, a s tou váhou, kterou potřebuji pro těch 8-10 opakování, a tam si myslím, že, že to nehrozí jako Jasně. tolik ty zranění. Samozřejmě, vždycky se může něco stát, ale, ale mě zapať pán bude. Hmm. A já fakt nevám nic, já nemám, ne, nebojím kolena, nebojím mě ramena, nebojím mě lokty, nebojím mě nic. Ale podle mě to je ono taky přesně, že jako jednak, jednak, z toho, to, co vnímám, jako je, že umíš poslouchat svý tělo. To určitě. Jo, že Určitě. to přizpůsobíš prostě tomu. Jídlo je taky co je pro jídlo, jídlo je taky důležité. Já jsem nikdy nejedl jako žádný sračky moc. Jo, jo. Jo, že, že, i když jsem měl tu pauzu osmiletou, tak stejně jsem se stravoval tak nějak víceméně kulturisticky. Nejedl jsem žádný ty junk foody, neříkám, že si nezajdu za mekáč, jasně, že zajdu, mm -hmm. ale nestravu se tam. Jo. Dneska pojedu 200 km, nemám se jak si tam zajdu. Okay. Ale zítra budu se režima maso se zeleninou jo, a tak dál. Prostě jo, jim, norma, jim týdenně zdravě, dobře. E, vitamíny prostě doplňuju, mm. suplementuju. To je taky obrovský důležitý. Obrovský. A já si myslím ještě jinou věc, kterou jsem o tebe e, pochytal, je, že to je takový ten mindset. Jo? To je o tom, že e, cvičíš pravidelně. Ano. Ta pravidelnost si myslím, že je hrozně důležitá. Určitě. A jako, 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 ne, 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 nebojíš se toho, jako, že si nepřipouštíš, no, prostě, jako, že je no mi tolik a měl bych… No já zjišťuju taky, já to zjišťuju na sobě, že čím dál uh, vlastně, jak se dostávám do formy, protože cvičím taky pravidelně, tak uh, čím dál tím líp jako, se cítím a vůbec. mám pocit, že to tělo prostě si dokáže dokáže dovolit víc a víc. Já jsem na to i ty psychokeci mm -hmm. <laughs> nikdy nevěřil. Vždycky se říká, že to jsou takové bláboli, to je ty má hlava, to ty nastavení mysli a to jsou takové, za myslím. Jasný. Ale já nevím, po čtý čtyřicíce, nevím, tak nějak no, poslední dobou, po čtyřicíce tomu nejenom, že věřím už, ale jsem čím dál tím jim přesvědčený, že to je absolutní klíč. Jako, já, já se nepřipouštím nemoci a nejsem nemocný. Mm -hmm já vím, že teď, když to bude poslouchat nějaký doktor, tak mu budou stávat vlasy na hlavě, jo? ale, <laughs> ale prostě... Já třeba se porovnávám, a jsem takový jako většině spokojený. Jo? Říkám, ty vole, už to... Jo? Ale, ani lidi mi řeknou, no a dítě je 50, už ty vole, vypadáš skvěle. Říkám, no a co? <laughs> jako, já chci vypadat, vole, jako ten 30 letý, vole, jako. Rozumíš? Jako mě nez... to je jedno, já chci vypadat tak, jak chci já vypadat. Mm -hmm. Samozřejmě jsou tam, pak jako si úplně říkám, dobrý, ale tak jako... jo, ale, ale ta první myšlenka, že, že si ne, rozhodně si neříkám, to okno pod dobrý. Jako, to, to vůbec. Jo, jo, jo prostě jo, jo. chci být co to nejlepší to jde. Co nejlepší no. to jde. Prostě, to, to, je ta, vlastní, vlastní pomyslná špice, o které já mluvím prostě v tomto podcastu. Uh, nastavíš si sám tu špici a chceš prostě být na ty špici. No jasně. Jo, jako, Hele, chceš já, jsem teďka jako... teď, já jsem teďka cvičil s klukem, uh, Honza Turek právě, uh, to je IBB pro vlastně špičkový kulturista. Ano, ano. Uh, a navíc strašně silný, silový typ, ale fakt jako že strašně, jeden z nejsilnějších kluků v České republice. A já, my jsme cvičili spolu, je to někde na videu, Vole, já jsem se držel zuby, nechci ty vole. já mu to nedám, ty já mu to nedám. Jako, jo, že prostě nestihl jsem ho, ale, ale, ale držel jsem se od co to šlo. Vyřízený jsem potom byl. Vole, aha, pot, aha. Ale já jsem byl tak hrdý na sebe, že jsem se ho snažil držet tak jako trošku na chvostu, ale že jsem to s ním vodil, ten trénink, že musel jsem dát jenom jeden kotouč z každé strany. <laughs> <laughs> byl fakt strašně silný. Určitě se neměl hlavně, ty, to, to je, mod, to, to, to je. Já už jsem starý, to už nemůžu takhle cvičit. Vůbec. Snažil jsem se ho prostě držet, co to šlo, co to šlo. A vyřízený jsem papil na tři dny. Ale, ale strašně šťastný jsem, že jsem to s ním odjel, a že prostě jsem byl, byl ještě jako schopný s ním cvičit. Jakoby, prostě, no. Ty jsme teď nahodil otázku: uh, máš nějakou radu na urychlení regenerace? Ne, to je furt dokola spánek, opravdu poctivý spánek, nepřipuště si nervy, no, v hlavě zase, zase se vracíme k té hlavě, to je strašně důležité, když máš nervy, když ti štve doma děti, manželka a tak dál, vyplavuje se ti ten kortizol, prostě tak tak je to špatně, jo, tak tě to sežere prostě na život. nebo netrápit se má. já jsem se strašně přestal hádat, třeba jsem se přestal hádat nějak poslední dobou, jo, vždycky si říkám tě to je jedno. Jako, jo, než si říká, prosím, za cenu tu svoji pravdu, jo, tě to je jedno. Jako, jo, a, a, jsem v takovým jako větším pohodě. Ale samozřejmě to záleží, záleží to je v okolnostech. No. Jak jsi na tom s penězma, že záleží, když nemáš na nájem, tak asi nebudeš úplně happy. Jo, jak jak jsi nastavený s tou manželkou že jo, a tak dále. Takže to je všechno vše, jedno s druhým. Mm -hmm. Těch mozaik, těch střípků mozaik je strašně moc. Ale to nastavení mi si dělá strašně moc. Strašně moc. Jo. A když a netrápit se tím, že když něco bolí, tak tam prostě nejdu. Jo. Mně se to tam moc nestává, většinou tam jdu, mm -hmm. si na, a, nebo si tam prostě jdu tam a dám si něco jiného, že mám třeba v plánu já nevím Prsa a s tím, že, mě to, jako, že jsem to minule přehnal trošku a víc mě to bolí než obvykle, no tak si dám ramena třeba. Jo, ale jdu tam. Jo, ale, ale jako úplně se netrápit s tím, že když to všechno bolí, že tam prostě nejdu. Jo, zase nezaměňovat to s tou leností, jo, že mě bolí, tak si dám šlofik a pustím si Netflix, <laughs> to zase ne. Jo, ale, ale když to vyloženě cítím, že by to, stejně nebylo, že by to stejně nebylo dobrý, že by to šlo moc přes tu bolest, tak to nemá cenu. Jakoby, no. Co nějaké doplňky? Základ určitě, ten protein, to je jasný, mm -hmm. pokud uh, se nikdo nechce věnovat jakoby jídle, stavbě, jídelníčku, jo, tak, tak doplnění nějakých, třeba jak ty říkáš, protein po tréninku si myslím, že, že je fajn, mm -hmm. uh, určitě vitamíny, to bych nepodceňoval rozhodně, máme málo vitaminů všeobecně ve stravě, mm -hmm. Jo, to, že si dá někdo jedno rajče, to úplně nezachrání, že jo, na pizza ještě navíc. Dneska už <laughs> na ty rajče ta prý mají no, no, procent míň, no, než no, mívali. Takže určitě, jak říkám, já miluju ty, NOčka, protože to mě přináší, víš co, ten protein ti dobrý pocit z tréninku neudělá. Jo, ale tyhle ty NOčka, jo, ty jsou prostě skvělý, jo. Mm -hmm. to je prostě, mm -hmm. uh, to tam foukneš a to. No a pak, když má někdo prostě si problémy trošku s rozpočtem, tak bych dal kreatin, základ. To je mm -hmm. za pár korun, to udělá hromadu muziky, jako hromadu muziky. A je to osvědčená věc, už, už se to od 90. let a, vyzkoušená, vyzkoušená věc. Jo, o kreatinu jo. jsem taky to no, no, poslouchal naposlouchal strašně moc. Kreatin, glutamin doma... hodně urychluje regeneraci, glutamin ještě, mm -hmm tam A to taky není ani jako nějak extra náročný finančně. Jasně, jasně, super. No. Přátelé, tuto následující část, která bude mít nějakých 20-30 minut, nebudem dávat do volně přístupního rozhovoru na všech platformách, na YouTube a na Spotify, kde běžně tenhle ten rozhovor posloucháte. Bude přístupná jenom předplatitelům na platformě Hero Hero, takže pokud si chcete poslechnout a zároveň i jiné části jiných rozhovorů, bonusové části, tak budu moc rád, když se stanete uh, součástí komunity posluchačů na Hero Hero. Zvu vás tam a uvidíme se v dalších 20 minutách tohoto rozhovoru na Hero Hero. Děkuju zatím. Pojďme pomalu nějak to uzavřít na si... nějaké pozitivní noce. Uh, zeptám se tě, jaký máš plány teda do budoucna? v nejbližší době v nějaký závody a podobně. Kromě toho, že se připravuješ na to léto, abys měl tu formu na tu pláž. To <laughs> no, právě s tím trošku hapruju. To nejde úplně podle plánu. Ale uh, proslíchá se, že má být mistrovství světa Masters v Praze příští rok. OK, OK. Uh, to záží na tom, jestli to vlastně federace přiklepne pořadatelům. Mm -hmm. Máme tady skvělý pořadatel, musím tedy jako říct, že Česká republika je opravdu jako fenomen v pořádání závodu, to musím jako pochválit. Mm -hmm. uh, takže máme tady takže velká šance tady je, takže pokud by jim to přiklepli, tak to bych asi zkusil. No. Je to, okay. to je jako velký lákadlo, protože vždycky, když jsem závodil na té Evropě a světě, tak tam se mnou jako z rodiny nikdo nebyl, je bylo to ve Španělsku a tak, v Rumunsku, ve Španělsku a všude mm -hmm, možná takhle, mm -hmm. takže to samozřejmě se mnou nikdo nejel a to bych, jako se mi líbilo, no, kdyby tam byla rodinka. Super, super. No Ideálně tak to bych se mohl zjednout nějakej <laughs> No, to bude určitě tady v Praze, a myslím si, asi v Hiltonu by to mohlo být. Hezký. Ta. A bylo by to teda jenom masters, uh, mužů, žen, Okay. Ale tak zrovna tenhle ten podcast se k tomu hodí, že to no, je všechno. Vlastně máš si od 40 vejš. Ano, ano. Jo, a budou tam dám. i ty 60 plus a tak dále. Paráda, no. tak to ještě možná udělám nějaký, nějakou reportáž. Udělám. Jo, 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 jo. <laughs> tak držím palce, ať se to podaří. Takže teda, to by se mi asi líbilo. To paráda, by byl takový plán. Paráda, super, super skvělý. Pavle, nakonec se tě zeptám tradiční otázku. Co bys tady nechal za odkaz všem lidem, kteří si chtějí prodloužit sportovní kariéru nebo zůstat aktivní do co nejvyššího věku? No neohlížet se na řeči, neohlížet se na řeči, to už nemůžeš, tam to nemůžeš, to už se hlídej trošku, vůbec, to prostě máš to mít v hlavě, když chceš cvičit, cvič, když chceš prostě jezdit na kole, jezdit na kole, když prostě uh, lyžovat, tak lyžuje, já nevím, prostě uh, užívat, užívat si ten životním sportem, prostě já si ten trénink dneska už užívám, je to pohledem zvenku je to bláznoství, protože se tam zmrtvím, sípám tam, pohledám po dechu. Co to dělá, tyhle? proč to dělá? Proč to dělá tenhle ten blázen? Ale, ale uh, mě to dělá jako šťastný. A věřím tomu, že když má někdo takovýhle koníčka sportovního a ve, ve finále jakýkoliv, ale je důležitý mít toho koníčka. Jinak si myslím, že se člověk Hele, dneska je všechno strašně negace, všude je strašně negace, jo. Všude jsou titulky, jak ti zadlužují, jak tě tam ještě v a válka, a já nevím, kde si co všechno. My se zavřeme do té posilovny, tam makáš prostě, vyčistíš si tu hlavu a neřešíš nic, neřešíš ten okolní svět a děláš si ten svět, ten svůj svět si buduješ. Prostě příjemný, pohodový, jsi tam s příjemnými lidmi, kteří to mají stejně. No. Super, Hele, mám to úplně stejně. Uh, já jsem celou dobu cítil takovou tu jako stejnou notku v tom našem rozhovoru, mm. takže moc děkuju. Moc pěkně jsem si s tebou popovídal. Děkuji za pozvání. Děkuji, děkuji, že jsi přišel bylo do podcastu. Bylo či? to docela dlouhý. Já doufám, <laughs> že jste přátelé poslouchali do konce. Uh, Pavel Vacek byl naším hostem dneska. Pavle, děkuji, držím palce, ať se daří. Děkuju. Uh, doufám, že tě uvidíme za rok, teda jako na tom místě z světa. Uvidíme, Když se bude, tak jo. Přesně tak. Mějte se krásně, děkuji. Přátelé, díky moc, jestli jste se uh, dívali a poslouchali jste do konce. Podcast uh, je na všech platformách, je na YouTube, je na Spotify, určitě, určitě na některé ty platformě posloucháte nebo se díváte. Uh, děkuju za přízeň. Podívejte se i na další rozhovory, které najdete. Uh, tohle by měl být 57. rozhovor s Pavlem. Takže těch rozhovorů je spousta. Doufám, že vás baví a že sledujete. A pokud ne, že začnete podcast sledovat teď. Ještě jednou děkuju, Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj.